žili nám integrále plynu a vody. Už jsme celý pod napětím jako diody. Usměrněný, uzemněný s nízkým odporom. Wi-Fi trieď je prevedený vďaka robotom. Malý príkon, velký rozsah, supravodivý. Software, paměť, inline, obraz. Člověk 2000. Raz, dva, tři, čtyři. Žili nám integrálně plynu a vody. Už jsme celý pod napětím jako diody. Usměrněný, uzemněný s nízkým odporom. Wi-Fi trieď je prevedený vďaka robotom. Bioelektronické, netreba nám divý světa. Bioelektronické, prognózy prečo člověka. Bioelektronické, netreba nám divý světa. Bioelektronické, prognózy prečo člověka. S hlavou jako terminálom digitálně žiť. Nabíjat se konektorom, hledat chybný číp. Žít pod vládou elektronů v putách otroka. Nedopustme prevtělit se biorobota. Malý výkon, velký rozsah, supravodivý. Software, paměť, inline, obraz. Člověk 2000. Raz, dva, čtyři. S hlavou jako terminálom digitálně žít. Nabíjat se konektorům, hledat chybný čip. Žít pod vládou elektronů v putách otroka. Je to pusme v nevtělica, v biorobota. Bioelektronické, netreba nám divý světa. Bioelektronické, prognózy prečo člověka.